No, dvojnásobná olympijská vítězka. No ne, tam je spousta slavných sportovců a herců a zpěváků. Tam vlastně každý, kdo něco znamená, je v Amfóře, kromě mě teda. Ale Honzo, vy umíte čekat. Ne, ten tam furt chodil a nikdy mě tam nevzal jako tamhle. Ne, mě tam vzal Milan Neděla, když si dávno ještě chudák, tak mě vzal ves do té Amfóry. Já taky nevěděl, o co nejdřív. Já myslím, že Amfóra, to se bude chlastat, že jo, takže říkám, to bude nějaký dobrý. Že to je nádoba jako. No, a ono je to takovýhle klub. No já na nic jiného nemyslím. Počkejte, vy jste hráli s nima tady a pak jste ještě jeli do Itálie? Odveta. To byl celek Nazionale Italiana Calcio a Tori. A hlavní hvězdou byl komik italský Lino Banfi, ale byli to herci italští. Ty jména nemusíte všechny jako... Já nevím, o co vám jde, jako... Takhle machrovat. Ne, mě to nedělá dobře. Ne, tak ale jako... To za Amforu taky hráli manželky a dcery. Jo. Víď, Peťo? Já už nesmím mluvit. Nemůže, ale ne tolik jména, ale manželky a dcery to nahradí. Obecně, ano, ve své době nastoupily manželky, dcery i přítelkyně, ale to byly někdy... Že se mohl třeba postavit ženský útok, žena bylo, uprostřed a dvě milenky na křídlech. No ale je to fenomén, který tady vlastně byl něčím úplně jedinečný, podle mě. A tolik lidí se to účastnilo. A myslím si, vy už to teď hodláte jaksi ukončit? Přesná definice je, že v těch Vrbičanech budeme 28. září hrát poslední pravidelný zápas. Aha. Protože já to chci dohrát s touhletou sestavou. Ano. Jiřinka tam i v těch Vrbičanech bude vykopávat. Ano. Čestně. A na tu pravidelnou činnost, abychom hráli 10 zápasů ročně, jako vždycky, už to není. Nebude. To je dobrý končit v nejlepším, ale na druhou stranu Marie Rotrová skončila se zpíváním, myslím, když měla 70. narozeniny a ve 82. vyprodala U2 arenu. Ne, to se teď dělá, to je takový desetiletý loučení, že jako vlastně začne člověk dělat sérii posledních koncertů nebo vystoupení. Ale vy pak máte ještě ty další aktivity, vy jste to udělali v golfu, ne? My děláme samozřejmě tenisový turnaj, golfový turnaj. A to je všechno na tomhle principu? Je to na podobným principu, no. Ano. No na golfu já nejsem, to je zajímavý. Tam jsou jenom dospělí. Přitom je to. Oni... Ty hůlky jsou moc dlouhý, takže se v blbě se... No ty bys mohl tam případně zůstat v jamce někdy. Mohla by být hysterie, kde je Román, ale... Šišmarja, on je tamhle na šestce. Kouká mu jenom hlava tu a někdo... Čověče, tak mu odpálili Romanovi tadyhle na čelo hlavu. Ale já to teda musím říct upřímně a vážně, opravdu obdivuju, protože organizačně a po všech stránkách, jak už jsem tady říkal, je to něco, co tady moc lidí neumí. No, on jo. On to umí, že jo? A ono to budí u člověka takovou úctu a respekt k dovednosti, která je vzácná a vlastně to přináší ohromný užitek a i zábavu krásnou, ne? Ano, ale on musí mít strašný nervy, jo, s těma kreténama. Tak on je nějak nemocný, jako asi. Já vedu ty krétény, jo, který si nic... Taky už párkrát plakal. Ale takhle, musíš to brát, on není úplně v pořádku. Má tuhle strašně silnou dispozici, tomu pambu dal a určitě mu vzal na druhé straně. Nechtěl bych ani vědět, co. Protože to není normální. Pamatuje všechno, ale jako já nemám takový počítač, jako on má hlavu, tak to není normální. No. A prosím vás, v soukromém životě s tím nemáte problémy s takovouhle pamětí? Ne. Ne, protože mě by to třeba i deprimovalo. Kdybychom si povídali a vy jste furt doplňoval číslovky a lidi. Ne, tak člověk si pak už skoro nic neřekne, protože to jsou furt čísla, jména, lidi, události. Je to obdivuhodný. No, ale ta Amfora vlastně v tomhle tom je historický těleso, myslím, že už druhá nebude. Protože nebude druhý Salava. Takových lidí nikdy moc... A já to nehodlám dělat. Dámy a pánové, je to krásná zábava. Obdivuju to. A vlastně až
teď jsem si uvědomil, jak jsem to kdysi podceňoval, když jsem o tom slyšel poprvé, a pak jsem vždycky při každý vaší akci žasnul, že to pořád je. A je to všude po světě a je to vlastně naopak příkladný. To no, ale taky by se mělo říct, kdo kolik střelil gólu, to bys, ty to víš. Je to důležitý? Je to dost důležitý, protože já tam figuruju. No tak to by mě moc zajímalo, kdokoliv. No tak řekni to, je to řekni, neboj se, to jsou kamarádi tady všechno. Tak jde asi o Romana, který by rád slyšel, že odehrál 334 zápasy a střelil 178 branek. Za 50 let. Ale on byl vždycky jako dobrý i ve sportu vůbec. No, ale za 50 let, za takovou chvíli. No, kolik jsem to střel gol? Nebere vážně na tom. 178. Na 178. No to máš 3 góly na rok. No není to blbý za 50 let, 170. Blbý je, že si to nepamatuje. Já jenom, kde jsme to skončili? Dobrý kolegyně. Ne, ale to je obdivuhodný. No ale tak kdo byl úplně nejlepší hráč teda, Petře? No, řekni to. To se u nás tak nebere. No tak bere, ale... Bere. Bezve, tak to... Ten to řekni. Ne, já myslím, že třeba Zdeněk, který je velmi skromný, ani netušil, že na Maltě odehrál jubilejní 150. zápas. No vidíš. 150. Já to mám poznámku, jo? Protože ten virvál kolem amfory byl vždycky poměrně veliký. A na to reagovali nějaký lidi, oni jezdí někam reprezentovat, co to je. Prostě to bylo šílený. Jenomže ve skutečnosti šlo o to, že my jsme šli zahrát fotbal. Ano. A ten virvál samozřejmě byl trošku jako živený, jasně. Nikoli mnou, ale prostě ano. Je to velká akce. Ale 35 zemí a já jsem jenom hrál fotbal. Chodil jsem občas do divadla, nebo jsem prostě se... Chodil jsem na večeře, ale mezi tím jsem dělal to, co jsem měl prostě rád. Chodil jsem na hřiště a hrál jsem fotbal. 35 zemí, 50 let. Ne, ten to je neuvěřitelné. To vymyslel on. Jo, to vymyslel. Třeba bylo Honzo zajímavý, když jsme byli v Japonsku, tak naši... A toužím je do Japonska od narození vlastně. No škoda, mohli jsme se... No ne, to mi tady neříkejte, teď škoda. Ne, tak musím to říct. Tak naším parťákem, který nám pomáhal s pobytem, byl Ivan Hašek, fotbalista, který tam tehdy hrál profesionálně. Ty si dostal kimono. A on nám tam pomohl s programem. A zajímavý bylo, že my jsme hráli s týmem Ichihara Jeff United, nějakou jejich rezervou s Bčkem, na trávníku, který byl natřený na zeleno, takže když jsme šli ze hřiště, jsme měli všichni zelený boty totálně, protože oni chtěli mít hezkou trávu. A funkcionáři přišli za tím Ivanem Haškem a říkali, Ivane, a kdo to vlastně je, ta amfora? A on říkal, to jsou prostě kamarádi a oni si to zaplatí a jezdí po celém světě a hrajou fotbal. Já vím, Ivane, ale co tady dělali v Japonsku? No, teď vám to říkám, oni si rádi zahrajou fotbal. Já vím, ale co tu dělali doopravdy? Neuvěřili, že nějaká banda bláznů letí z Evropy do Japonska ale a hraje fotbal. Děkujem, prosím, nerádo se stalo. No, ale vy jste teda nejdřív dělal... Tam se něco děje, já sobě. Taky peče chleba, víš? Taky peče doma, peče chleba. Tyřinka. To je brioškový vlastně chleba. To je vidět, ano. Právě to poznala. Ano. No ne, tak pozor, on, pan Berky, pochází ze Slovenska, z Trenčína, že jo? Ne, já tam jsem studoval tu střednou uměleckou školu. Oděvnu, já před tím Salavou pochádzam... mám tendenci se vytahovat, že si všechno pamatuju. A kde to vypadá potom? Pocházím z takového malého městečka, nebo... z vesničky Velké Těriakovce a to je u Rimavské Soboty. No dobře, a tak vy se věnujete módě jako skutečně, že děláte i přehlídky nebo takové věci? To bejvávalo. Je to takový jako... Ono se to teď nedělá? No dělá, ne? Jako dělá, já myslím, že už to nemá takovou jako váhu, jak to
malo předtím, před nějakou dobou. To ne asi. No. Ono jako docela to dost stojí, připravit takovou prehliadku. Jakože to je drahý. Finančně náročné. A ty šaty od vás asi taky stojí dost, ne? Jste se rozesmál? Jako... To je zajímavé. A tak jako kto kolik je? To stojí? To se nedá povedat tak všeobecně. No tak dá. Ale nemám jen šaty. Ne? Já robím jako volnočasovou módu, streetwear. Je volnočasová, tomu rozumím, streetwear. Jo. Streetwear, to je móda do ulice. Ale nejsou to len tepláky. A když mám volnočasovou, to znamená, já budu na hřišti a když půjdu pak ulicí domů, tak si vezmu streetwear něco na sebe? Můžete. A doma si vezmu potom home office nebo co? Můžete klidně. No ne, a teďko prosím vás, mě řekněte, co teď je za dveřma, pokud je o pánskou módu. Co myslíte? Co bude v trendoch nějak? No, co se tak chystá, tak vy o tom trošku máte přehled, já ne? Ta pánská móda se velmi těžko rozběhá. Jo. Stále. I když si myslíme, že už jsme zase trošku pokročili, ale a oni, to... ty muži na tom teďko si dávají víc záležet. Určitě. Jo. Určitě. Věc jako o seba starají. Jo, oni jsou hodně teďko. Ono před nějakým půl rokem byl trend trebárs pánská kabelka. Ale neujalo se to tak jako dobré. Nechytlo. Ne, já jsem si neříkal, že prodám všechny kufry. Ale opravdu, že vypadala jako dámska? Ne, já vím, že si teď dělají nechty muži, že jo? Ne. Jo, tady byla moje kolegyně a říkala, že si to na mužích líbí. A, ale že si dělají černý prej. A tak to bylo běžné. I pro... Já mám někdy černý nechty, ale ne od toho malování. Jsem předběh dobu v něčem, ale není to jako od malování. Ne, tak mě to zajímá ty mužský trendy, abych něco neprošvih. A ženský, tak tam se to mění pořád, ale to je vždycky daný tím, co uvádějí ty velký módní domy, ne? A návrhy. U té ženy je to skôr tak, že tam se stále jakoby točíme dokola. Ano. Lebo tam se už nič nevymyslí. Tam no. Už žena nám ukradla kalhoty, všetky vlastně pánský oblek. Teď nosí takový široký, jsem si všim zase. No, vidíte, tak ono zase přišlo do mody. A mě zajímalo, jestli je to moda, nebo jenom někedy... u nás v ulici. Jako to je to moda. Jo, teraz je taková číny, trošku... No. Jako ta mladá generácia má takový trošku i na mě divný vkus oblečení momentálně. No, oni ale ono to zase prejde. Oni vám řeknou, že to je generační problém, což znamená, že jste starý. Ale, no ne, ale tak ta moda, tak nemůžete mít čas přece vařit. To vaření zabírá hroznýho času. Já u té módy, jako jsem hovoril, tak je to, sice je to 50-50, ale ta móda už si jde takým svým životem. My máme chráněnou dílňu. Máte chráněnou dílňu? Šiju, kde nám holky šiju vlastně na Moravě. Všetky ty moje věci, co si vytvorím a vymyslím. Aha. Takže to už si jde takovým svým životem. To běží trošku samo, a takže vařit můžete. A já můžem doma vařit. No ale vy, když vaříte, tak co s tím pak dál děláte? Tak já varím hlavně vlastně pro lidi na sociálních sítích. Takže jo, takový ty, že ukazujete, jak se vaří. No, dávám různé jakoby videa, nápady, videorecepty. A pak samozřejmě mám kurzy vaření a chodím na různé akce. To teď taky, festivaly. Ty kurzy, to se hrozně rozmohlo. Tam vždycky, když někdo něco předvádí, tak rovnou k tomu dělá kurzy, Jiřinko. Že by se mohl dělat kurzy herectví taky a tak. No, a to bude. To bude, no. Ale to je trend takovej, že jo? Tak nevím, že či to je úplně, ale je pravda, že ta gastronomia celkovo je strašně teraz jako trend a hodně těch pořadů, že o vaření, o soutěží, to je pravda. Takže i ty kurzy. Já jsem vám chtěl dodat zlatý, že vem maslo. Já dokonce vždycky říkám, hlavně, jestli v tom není lanýš, a oni, vy nemáte rád lanýš, že se úplně chvějou. Já říkám, ne, já to nesnáším. Ale ne, tak oni jsou to takovýhle snobský taky zvyklosti, ano, byl předstíračky. A taky se to jinak účtuje, že jo. A pak teda, já vždycky nesnáším, jak půl hodiny mluví o té rybě, co mě budou vařit, že jo. Jak s tím přijde vždycky a... Tam chudák ryba, hele. A já si říkám, jak přines rybu, já jí sním a jdu. A on říká, rostla, žila v Azovském moři. Její otec připlul ze Středozemního. Měla deprese, ale dostala se z toho. Pak přinesou vína za všichni. O, jižní svahy. Takže než se člověk nají, tak hodinu se všechno. Tady mám ústa.
A teda dej to sem, já to sežeru a můžem jít domů. A ten steak je nejdražší na světě, na kolik tak stojíš z týhletý pohoupaný krávy. Odhadem. Ano, tak kilo samozřejmě od těch 10 tisíc kilo. Což? Kilo 10 tisíc. No. A jak poznám, že to je pravý vagia? A to je velmi rozeznatelné, protože on, to maso, ten steak, má, jak máte vždycky tu svalovou část a pak ten tuk, tak u toho vagiu ten steak je hodně mramorovaný. Že tam když to mramorovaně... Kuchu, tak... ano. Jako škeble. No. Hůči. Hůči, ale jenom jako lehce. Hůči. Lehce. A to stojí kilo 10 tisíc. Ale můžete si koupit jenom maličký kousíček za... Tak za 4 tisíce. Za 4 tisíce jenom na oběd. A... No dobře, ale abyste ho jet už někdy? Ano, já jsem ho teraz připravoval právě na Prima Fresh Festivalu. Jo, a komu jste to dával? No tam vždycky přijdu na stage 4 lidi, vybraný z publika, oni ochutnávají a pro nich připravujem a vždycky jim dám taky jenom maličký. A normálně 4 náhodní lidi dostali tenhle ten vagia? Ano. Ale to kostičku jenom, ne? Takovou. Takové dva plátečky. Dva plátečky. Každý po deku a... Já vždycky koupím jenom ten jeden steak, který pak rozdělíme na těch 4-5 porcí. Aha, a to, když to budu chtít koupit, tak normálně řeknu vagio steak. No, nemají to všade samozřejmě, nemůžete jen tak do nějakého supermarketu. Ne, to nemyslel, na to já nechodím stejně, ale no. Ne do vagia, že si to napíšu na webu a zjistím, kde se to dá objednat jako online, ne, na síti. Jo, ale třeba dávat pozor, aby opravdu ta farma, od které se to odoberá, mala nějakou certifikaci na to a... Že jsou to praví. Tam se to jako rozlišuje, tam je nějaká stupnica i toho mramorování, že máte jako nižší triedu toho vágiu, pak vyšší, nejvyšší. No to se musí, no aby to bylo. No, a ještě, abyste mohl říct to, ale nižší, já mám vyšší. A je něco třeba v zelenině takhle drahocenýho? No tak ten laníš. No laníš mě prudí už, já mám pocit, že laníš je všude, hele. Dokonce mám někdy pocit, že mi lezou po zahradě i laníš. Ne, ale tak laníš je drahý, že jo, protože ve sněhu a hledají ho ty psy, nebo jak to je? Prasata. Prasata, musí to být ty prasata, co hledají laníže. No. To nemůže být normální český prase, to nenajde nic, ale tyhle ty. A pak se to teda, a je to malý, že jo. Ale jestli je něco takové z těch potravin jednotlivých tak drahýho, jako tadyhle ta vagio, to se dobře pamatuje, ten steak vagio. No, já jsem teda... Mám tam takovou mnemotechnickou pomůcku. To měl Sovák takový nápad, když jsme chodili do Číny, do tý ve Vodičkový. Ano. Tak říkal, víš, proč jsou drahý ty černý vejce takhle? Pač oni je zakopou. Ano. Nepamatujou si, kam to hledání je na tom. To hledání. To platíš. Kde to ty vejce, ne, a to hledání. No, tomu bych docela věřil. Ne, proto mě zajímá, jestli něco takhle drahýho ještě z jiných. Ne, či úplně drahé, ale taká ještě speciálna je surovina. Já ji teda těž používám právě v tom meníčku na tom festivalu. A je to finger limes, se toho volá. Je to vlastně takový speciální citrusový plod. Vypadá to jako zelený burák, ale taky jako větší. Uh-huh. A je to vlastně limetkový kaviár. Těž se tomu... Je jako, limetkový kaviár. No, ono to musíte tak jako vytlačit z toho právě takové kuličky. Ale malinko limetky. Jich je určitě, a jsou malinko. No, vždycky ty drahé věci musí být malinko. To je pravda. Že chvíli nevíte, jestli jste to vůbec měl v puse, že ne? Jo, ta je dobrota. To je jako, no jo, to jsem si, no to je dobrota. Pak se ukáže, že to má tady, že jo. Jo, já jsem si sem taky vzala, jako, aby mě udržovala v psychický pohodě. Pohodě, jo. A vás udržuje v té pohodě jenom to, že je u vás takhle? Určitě to člověk dodá jako dobrý pocit. Že vás tak řeje, jako? Je, no, když teplo je to dost. Ne, ale to nehrozí, že by pokousali děti nebo něco takového. Když jsou tak vedený, tak určitě ne. Ale jsou to hodný psy, nemají žádný projev agrese a na těch procházkách, které pořádáme, tak se nikdy nestalo, že by se nějak mezi sebou pokousali. Prosím vás, za kolik stojí takový pejsek, kdybych si ho chtěl pořídit? No hodně. No tak mě to řekněte, snad to přežiju. Já vám to řeknu pak v zákulisí. Ne, tady mi řekněte. Nemusíte přesně rozmezí, abych věděl, no tak takový loky, výhody bych měl. Desítky tisíc. Kolik? Desítky tisíc. Desítky? Záleží, z jaký chovatelský stanice si toho pejska vyberete. Což... No tak plus, minus, kolik, no.
Vy na mě teda tlačíte? Ne, netlačím, no, když vám nechci přesnou částku, nebo... Liší se to i podle toho, jestli je to fena nebo pes, ale třeba 45 tisíc. Fena je dražší. Takže dneska tady mám... Fena je dražší. Fena je dražší. 45? Jo. To je bez DPH, jo? Takhle jsem to neřešila ještě. Dopodrobně. No ne, tak mě to zajímá, tak člověk si říká, že podle toho taky pozná, jak to dneska, jaký je o to zájem a jakou to má hodnotu, tak... Lidi si to koupěj, ne? Koupěj, no. Kdyby někdo scháněl na háčka zadarmo k adopci, tak zrovna teď se nachází 4 pejskové bezrstý v depozitu Beruška a hledají domov, takže... No, tak to je 180 tisíc. Trošku zpropaguju. Ne, tam by byl jenom nějaký mírný adopční poplatek. No, 4 to je 180 tisíc. Ne, to jsou... No, tak 160 jsou už. Kolik jim je? Kterým? No těm, co jsou v tom tý Berušce. Dva roky. Dva roky, no. To se tam dá nějaká sleva, ne? No určitě. No ne, jakože to za je hodnota... Za poskytnutí lásky plného domova bude určitě vlídná domluva. No to jo. No a ještě, když jde o tu stravu, můžu jim dát cokoliv, jako zbytky od jídla nebo tak? To si teda nemyslím. Jedině, že byste vařil přímo pro ně, třeba masíčko bez kuchy. Jako já nemůžu jim dát zbytky, jako třeba od kuřete nebo tak? No, riskujete, že budete potom hradit nákladnou veterinární péči. A co teda jim musím dávat? Tohle sušený hovězí? Kvalitní krmivo, barv, maso, granulky. No. Jedí líp než lidi už. No, já jsem to říkala. Mají lepší péči, lepší stravu a lepší garderobu než my chovatelé, no. Ale je to divný, ne? Tak jsme blázni, no. Milujeme je, udělali bychom pro ně všechno. No tak, ono je to krásný, a když vám to dělá takovou radost, proč ne? Tady se něco organizuje pro Kiwiho, hele. Aby nepřišel zkrátka, a tenhle, no. Tenhle ten čínský, ten je všichni úplně vzadu. No. Ten asi vysílá ty informace do Číny všechno. Svídám takhle dopředu, ale bojím se. To je možná nějaký špion, hele. Jste se mu dívala do huby, jestli tam nemá nějaký součástky. Ona se vyděsila těch bubnů, když jsme přicházeli. Jo, z těch bubnů. A oni hráli jemně teda. Já vím, my jsme se domlouvali, ale i tak. No. Není zvyklá na takovou událost. Vy ji nehrajete. Jo, já ji nehraju, jsem tam majitelky, jestli ji hraje. Ale jinak je to opravdu šikovný pejsek, protože ona působí jako kanisterapeutický pes v motolské nemocnici, takže pomáhá pacientům. Pacientům je taková jemná, takže ji přikládají. No to já viděl. Tak to já bych možná potřeboval takovýho pejska třeba na pár dní.